Parkoviště před koupalištěm v Pecce zaplněné do posledního místa a v kalendáři svátek slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. To je jasný důkaz, že právě probíhá Cyrilometodějský pohár ve volejbale smíšených družstev. Letos 5. července se konal už 14. ročník. U jeho zrodu stál Zdeněk Burkert a Luboš Messner. Jaká je letošní účast? Přihlásilo se a přijelo 27 týmů, když bych to porovnal třeba s loňském, loni bylo 33, ale je to trošku tím, že se jedná o víkendový turnaj tentokrát a některé týmy navštívili turnaj ve Kvasinách, který je tradiční taky, ale když my ten turnaj máme v týdnu, protože to je vždycky toho 5. července, tak těch týmů tady je vždycky víc, ale jak to vyjde na ten víkend, tak část těch týmů jede tam. Jaké týmy se Cyrilometodějského poháru mohou zúčastnit? Je to úplně libovolné složení těch týmů, nijak to neomezujeme, že to jako je to open. Na druhou stranu trošku se nám to vymyká z ruky, protože už tady je skutečně celá řada hráčů, kteří hrají v extraligu nebo mají zkušenosti třeba s reprezentací. Turnaj pořádá koupaliště a kemp Pecka ve spolupráci s tělovýchovnou jednotou Harant. A právě kemp v poslední době prodělává řadu změn. Co nového jste připravili pro letošní sezónu? Pro letošní sezónu jsme připravili spoustu novinek. Je to lezecká stěna, která je 8 metrů vysoká a má převis 1,5 metru. Poté jsme přesunuli dětské trampolíny s tím, že přibyla jedna, která je ještě menší pro ty nejmenší návštěvníky do 7 let. Dále jsme rozšířili plážové kurty na plážový volejbal s možností hraní plážového fotbalu při objednání. Dále bylo zrekonstruováno další část koupaliště, kde byly položeny travní koberce, bylo opraveno dno, takže koupaliště už by mělo splňovat všechny náročné podmínky hygieny. Dnes se tady koná turnaj družstev ve volejbale. Co dalšího ještě v letošní sezóně návštěvníkům nabídnete? Každý víkend se tady koná buď kulturní nebo sportovní akce. Vlastně dnes je to Cyrilometodějský pohár ve volejbale smíšených družstev. Příští víkend je to turnaj v plážovém volejbalu. Country festival, který je první víkend v srpnu. A vlastně program zakončí kapela Tři sestry 5.9., což bude takové vyvrcholení naší sezóny. Volejbalové klání nakonec skončilo vítězstvím u Makartového Čela, které ve finále porazilo tým Rohlík nás utáhne. Třetí místo pak obsadili loňští vítězové Hroši.